Kapitánka Nataliya Goncharova, která působí v tomto velkoklubu vlastně světové úrovně. Hráva teď musela Bibinová, tedy pozice libera, ale povat tou přihrávkou trochu pomoci. Nahrávačka Anelína Dubjanská jinak už zná atmosféru pohárové Evropy. Evropský pohár se nahrála za Kamienské. Dinama i Dukly v lize mistryň. Tohle je dobrý balón. 5-6.